Takže já jdu na kohoutí zápasy. Pak si dám jednu policejní misi, abych viděl, co se tam stane. Jestli tam budu komunikovat furt s tou šéfkou, se kterou jsem se jakž takž rozešel nebo co. Teďka se zase budu jako zaměstnanec, nevím. A najmu si taxi. Odjedu si semhle. Dám jeden zápas s kohoutama, to je dobrý na vydělávání peněz. A taky je na to achievement, myslím, když vyhraju několikrát nebo něco takového. Co je? Mě to samo zase nevyhodí. Jsem zvyklý na komplexní služby, že mě rovnou vykopnou. No ale to auto jsem si mohl vzít, abych tady neběhal pěšky. Mám si tam dát... Mě tam asi nezavede, no, nezavede. Takže tam musím podle minimapy. Tady moc nekoukej, nebo tě přejedu. To tam vidím, to musím asi sem dovnitř. Asi ne. Tam nahoře byl kufr. A mám peněz jako želez a furt jedu blbě. Tak tentokrát už jedu dobře tak. A tady je nějaký kšeftík na ten kašlu, tady jsou kufry. Ty taky kašlu, ale jedu sem za kůřatama. Tak... Tady dohodnu přes to, jo. Sadit na kohoutí zápas. Co se to děje? Tak, vybrat bojovníka. Tenhle vyhrál jednou, tenhle nulakrát. Tak sadím na tohle. No, aktuální sázka. 50 litrů. A tady se dá dobře vydělat. Tak, kolik můžu sadit? Až 100. Zkusíme. Takže tenhle ten zelený je můj, jo. Já nemusím nic dělat, oni dělají sami. Oni ho tam pustějí. Kdo je proti mě? Aspoň myslím, že tady nemusím dělat. Bílej, to si budu pamatovat. Jsem vždycky hypnotizoval ty nohy, kdo koho drápne. Protože tady není vidět, kdo vlastně vede. Vypadá, že já. Teď mě dostal. Au. Dvě rány, já jsem tu, hej. No, tak jsem prodělal 50 litrů. A můžu jít, no. Tak takhle to vypadá. Ale minule, když jsem to úplně poprvé hrál, tak jsem ty kohoutí zápasy hrál právě hodně kvůli tomu achievementu nebo nějakým statistikám. Myslím, že achievement. Takže jsem to hrál hodně. Pak jsem to povyhrával. A vydělal dost peněz na tom. Takže. Tohle bychom měli ukázaný. Pak jsem chtěl asi ty sekáčky nejdřív, takže to bych chtěl zase taxíka. Taxi, kde jsi? Nepojedu tam, tam by taxík nebyl. No, on je všude, že jo. To jsem tam mohl jet, no. Sakra, on tady není, jsem čekal, že tady bude víc, když jsem ve městě. Taxíci, pojď. Hele, taxík. Doufám, že nezmizel. A proto. Tak. Okamžitý přesun, tak to je pohodička. Než se tam plácat. No, takhle blbě. Tak se mnou. Tak. Už mě vykopni. Stejně ti to ukradnu. Minus 310, jo. Jsouš drahej. Nechci. Vystoup. Chci ukrást. Ženská. Je, hele, tohle jsem mohl taky ukrást, to auto. No, to je stejně jenom kvůli prachu. Jenom by mě zajímalo, když jich dostatečně dost ukradnu a odvezu, jestli tam se skončí. To už jsem řešil jednou, ale zkoušet to teďka nebudu. Tak. Ale ten achievement s těma poldama, prostřelit jim kolo, když mě hledají, to bych zkusit mohl. Tady potom to zkusit. Ježiši Maria, myslel, že zastavím na misi. Jsem vystoupil oknem. Jsem se tam netrefil, no, tak se stane. No,
že všichni mám posekat. Vždyť já mám nějak málo životnosti, jak to? Jako tady toho moc ty taktiky dělat nemůžu. Můžu jenom takhle sekat. Bych to mohl zahodit a mydlit jen normálně. A to by mi taky moc nepomohlo. Jsem naskočili. Jak mě začnou sekat, tak už je to špatný. Jo, tak teď už je to špatný. Teď už jsem vojedovaný. Byli jste otráveni. Co děláte? Vždyť já jsem ve střehu. Už je to špatný. Ale já mám furt plnou životnost. Dokonce víc, než když jsem začal. Bych neměl být v prostředku mezi nima. Jsi nějaký tlustej? Sekej! No, že by to nějak krájelo o moc víc, než jsem tady byl předtím, to se mi nezdá. Ale než jsem sem šel, měl jsem si vzít napít nějakýho drinku nebo něčeho. Abych měl buď to rychlejší regeneraci, nebo nějakou větší sílu. Šmejde. Občas zapojím i nohy. Ještě žijete, to je mi jasný. Už se mi zvýšilo tamhle to žlutý. Takže jsem silnější. 20, celkem zabitý 20 z 30, ale to jsem si 25 z 30. Jsem si nevšiml, že to tam dřív bylo. Ty hajzle. Nechte mě. To skoro mám. Tlusťochu, zabij toho tlusťocha, zabij ho. Tak. Ne, nevyšlo ti to. Hele, já to dám. Ta životnost, jsem sice otrávený. Ale ta životnost, díky tomu, že jsem už vylepšený, tak mi asi dobejvá. A minimálně tolik neubejvá. To už snad dám. No, je to tady. Uklikal jsem se k smrti a dal jsem to. Skore. Co to je? Můj milimetr. 1000 korun. Oblečení vymáč triády. Asi bych za to oblečení dostal víc expu. Plus 25 zdraví. No tak to jsem čekal teda lepší odměnu za takový masakr. No a teďka bych mohl, co bych mohl, takže dát si tuhletu misi, velké asi dám, když jsem tady. A pak zkusím ty poldy prostřelit tím kolo a tím bych to uzavřel. Tak ať si připomenu, jak vypadají vůbec policejní mise, který jsem skoro vůbec nedělal. Tady si sedím pár sudů, taková sranda, no tohle jsem nedal. Sejmu sud. To si tady vykutálím nahoru. Tak, co pak se tady bude dít? Jako by se nic nestalo, že jo? Jako bych to nedohrál. No jo, to říkám. Dead triads, 6 of them in the past few months. All found by the water. All sliced open. What do the investigators think? What investigators? You think HKPD puts a lot of effort into solving dead gangsters? So what, they're not people now? This is why I'm coming to you. We just found 3 new bodies under the Aberdeen Bridge. Get down there and take a look around. Ne, já nechci pod most. Doufám, že to není ta mise, co myslím. Uniform officers on the scene say at least one of them is from your crew. What? You positive? Keep your head on straight, officer. And your eyes open. Já už žádnou bandu nemám. Oni se ani nepřipraví auto, je to možný. Bude se někde, kdo vyjde? To nevidím. Tady.
tomuhle říkají most. Tak, pojedu se tam podívat, co se tam děje. A jen co to dokončím, tak přejedu nějakýho povlu, aby po mně šli. Ale musím si někde vzít nejdřív pistoli. Jsem si ji nevzal sebou, když jsem byl v bytě. Teďka už ji tam mám. No tak ji vemu z... Ale to bych musel z kufru. Asi z jakýhokoliv. Někde prostě vemu nějakou zbraň. A poldům prostřelím kolo, na tom by nemělo nic být. Co unul blbě. To jsem uhnul opravdu blbě. Tudy to asi nenapravím, nebo jo? Napravím. V pohodě. Je to daleko, ježíš, 300. Teď já mám taxíka. Co kdybych si stopnul jinýho taxíka? Potřebuji řidiče. Tak, žádný... To je přímo na cíl mise, tak to je dobrý. Žádný upičárny. Post mě 300, že jo? On nechtěl prachy? Hele, já se vozím zadarmo už asi. Nebo co? Co to má být? Když mám policejní misi, tak se vozím zadarmo. Získejte převlek. Převlíknu se do záchranářskýho. Ne, do policejního. To vypadalo jako sanitka. Běžte na místo činu. Přesvědčte policistu, aby odešel. On je tam bomba. Pryč. Excuse me, I forgot something in my car. A už může. Tak, jdu do skladu. Moment, moment. Jdu do skladu, ale nevím kudy jdu dobře. Já bych 6 metrů, asi tudy. No jo. Zajímavé. Vyfoďte tělo. Prohledejte. Vincent, jo. V těle se nachází nezvyklý řez. Prohledejte další tělo. Son of a bitch. Someone did surgery on these guys. Tělo má stejný řez jako to první. Prohledejte poslední tělo. Zdá se, že byl ze tří těl odstraněn stejný orgán. Vraťte uniformu do dodávky. By mohl být ještě zajímavý mise tohle. Sto metrů, tam jsem za chvíli. Ale tohle je nějaký vodítko 1, to bude ještě nějaký vodítko 2. Vodítko, to bych spíš bych to přeložil jako stopa. Převlek. Tak, co teď?
Zavolejte tank. Jaký orgán chybí? Tak co se děje? Pohodě. Konec. Moja rychlá mise. Místo činu prozkoumáno. Jo, velký XP. Málo peněz. Ještě můžu vracet sošky, ale to teďka dělat nebudu. Nové vodítko. To budu muset do té nemocnice. Ale tam teďka nepůjdu. Teďka přejdu toho poldu, udělám ten achievement a bude vymalováno. Kradnu. Musím rozhodnout vždycky, čím se krade. Krátkým zmáčknutím se krade, podržením se najímá. A teď musím ale udělat nějaký zlý věci poblíž poldy, tady žádný polda není. Tak se tady trošku projedu po lidech. Tady nějaký polda. Mají všichni dovolenou nebo co? Vaše skóre 10. Já nechci dělat skóre v přejetých lidech. Budka, ta nesmí nikdy přežít. Kam to jedu? Já nechci pryč, potřebuji mezi lidi. Tady je zloduch, toho bych mohl zajet. Ale co to jsou tyhle blbci? Už jsem dávno zmasil několikrát. Ty procházíš tak nebezpečně. A, straťte se policii. Ježíš, dítě, já nemám tu pistoli do prči, co tady dělám úplně zbytečně. Krucinál. No, ztrácím se policii. Ale tady je soška, tu jsem myslím minule hledal. V jednom díle a nenašel, kudy se tam má jít, pro boha. Takže já potřebuji pistoli. Najdu ji v každý, ne, jenom ve svým. Myslím, že ve svým autě jenom. Tady v tom asi najdu montpáku, že jo. Tady najdu kulový. Musím najít někde domov. Parkoviště svoje. Tam najdu aspoň tu brokovnici. Jo, v policejním autě, už vím, sakra. Já mám garáži policejní. Hele, co to je? Stůj, stůj. Ty jsi ale sanitka, že jo. No, a ty jsi už naprat. Potřebuji policejní auto. Oni by mi to stejně asi nedali. Tak kde mám nějaký to parkoviště? Když jsem hned u toho, tady jezdím furt dokola. Kdybych se policajtům hrabal v jejich autě, to by mi asi nedovolili. No. Musím si vzít vlastní. Nebo bych jim ho musel ukrást. Zbavit se jich a pak si to vzít. I když ta brokovnice není úplně jako dobrá. Na prostřelování kol, ale... Darovaní brokovnici na náboje nekoukej. Tak. Teď tamhle vidím poldu. No tak trošku přizajedu. Co kdybych ho střelil do nohy třeba? To by ho mohlo naštvat. Kde seš? Já nemůžu střílet z auta teďka. Doufám. Brokovnicí to nepůjde. Ježíši, brokovnicí nejde střílet z auta. Já musím jít domů. Bože, to je materiál. Tady jsem doma. To je daleko. A blbej přístup, tam se mi nechce, musím pěšky. Ježíš, to je zase situace. Kde mám nějaký barák jinde? Nějaký normální tady? Tak, potřebuji taxík. Ne, poldo. Milion aut, žádný taxík. Klasika. Jestli pak za to nedostanu ten achievement a blbnu tady celou dobu zbytečně, bych se tomu vůbec nedivil. Ah.
Tak si, stůj. Nevidíš, že si tě chci najmout. Stůj, kurňa. Teď se aspoň dozvím. Zahoď to. To nezahodím. Ne. Ne, nezahazuj to rovnou. Nalez si do auta, prosím tě, neblbni tady s telefonem. Nalez tam. Najmout si to. Tak. Jsem zachráněn. Tak. Doma bych měl mít pistole ve všech barácích, který mám. Když jsem to dohrál. Jestli to tam nebude. Tady leží pistole. Tu si vemu. Tak, teď jdu před Poldu. Zlatá pistole. My se brali auto. Jsem tady žádný neměl. Musí své oblíbený. Ani nákladák tady. Ježiši, on se zase bojí. Tak nic. Já jsem musel týden zjišťovat, jak se zandává zbraň. Nahoru je tohle. Telefon. Když držím, tak furt je to telefon. Když dolů, schovám. Jo. Kliknout šipku dolů. Když ale držím dolů, tak to zahodím. Tak. Potřebuju auto. Tohle není auto, vypadni. Tam ten taxík, ten mi ujede. Tohle nechci. No konečně, tohle to si vemu. Ukradni to. Proč to? Vypadni. Kový dělo. Tak, můžu mířit auta. Můžu. Konečně. Tak. Teď potřebuju tamhle pohled. Hurá. Tak, tady stačí někoho přejet. Tak, jdou po mně poldové. Tak se mi to líbí. Policajti. Hehe, a mám tady nějaký mén. Přesně, tak jsem to chtěl s tam blbnou. Tak. A tebe taky, tak. Oni mi taky prostřelili kolo, sakra. Mě to nezatáčí. No vidíte, co jste udělali. Sakra. Když jsem ho netrefil do kola. Nějak to tam bouchá. Hele, moje cestička. Já jsem si ještě chtěl skočit nějaký rekord, no jenže to bych musel mít pořádný auto a skočit do téhle díry a být pořádně rozjetý. Nic, tak ještě si tady, ještě jim ujedu. Já jim ujedu úplně normálně. Kaž, jak to vypadá. Co když si píchnu všechny kola? Jak pak se s tím pojede? Jako skoro to nezatáčí. Tohle je plnej rejt doleva. Co přes ručku? Jo, přes ručku to jakž takže. A jinak to hezky plave. No, tak jako jde to, no. To nevytočím. To nezatáčí. No a to by bylo všechno. Takže příště zase u jiný hry. Ty blbče, nevidíš, že mám píchlý všechny kola. Že mám vyrvaný okna. A ještě si ke mně sedneš. Už mu to došlo. Se trochu později, ale došlo. A teda vyděsil se hodně, teda jak zdrhá. Zajímavý. No takže příště u další hry. Tak čau.